Ahoj, dobrý den. Já vás tady milé rád vítám na mé přednášce, která se jmenuje Technický dluh, jak nezbankrotovat. Je oproti asi většině přednášek, na které jsem koukal, že tady jsou taková softová. Nebudu tady ukazovat žádné technologické vychytávky, implementace a podobně, ale budu se věnovat tématu, které podle mě je v tom technickém světě strašně jako důležité a podle mě bude obecně významnou měrou jako růst. A to téma se jmenuje teda technický dluh. Mě jmenuje Martin Kanis. Jsem u té svítící lopaty jako celý život. Vystudoval jsem teda Ostravskou univerzitu, obor informační systémy a aplikovanou informatiku. A celý život vlastně dělám v IT, jo. Dělám úplně od snad všeho, co se tam jako dá dělat, jo. Od toho, že jsem měl hernu PC a že jsme měli e-shop malý, kde jsme prodávali prostě nějaké PC komponenty, skládali jsme počítače, opravovali jsme notebooky, až prostě dál. Kdy před nějakými 5 lety jsem vlastně založil už vlastní firmu, vývojářskou teda, která se jmenuje ProRocketeers. Je to takové, dá se říct, vývojové studio, kdy se zaměřujeme na prostě specifický vývoj pro většinou větší korporátní zákazníky. Tak, to je něco o mně. Takový hezký obrázek na začátek. Zeptám se takhle. Kdo z vás je tady vývojář, koder, softwarový inženýr, prostě šahá do kódu někde, edituje aspoň nějaký XML jiný file? Super. Tu přednášku dělám pro vás, protože myslím si, že jako v tom životě, tak nějak, jak ním člověk proplouvá, tak vznikají nějaké frustrace. Já se zeptám takovou otázku. Kdo z vás, co jste teda zvedli tu ruku nahoru, má pocit, že dělá tu svoji věc, to kódování, vyvíjení, programování, jak je nejlíp umí a že to může dělat, jak je nejlíp umí? Fajn, díky. Jde vidět, že je to podstatně, to je menšina z vás teda, kdo zvedli tu ruku. Jde vidět, že jsme tady obecně na konferenci, která je zaměřená na třeba svobodný otevřený software. My v tom korporátu to máme ještě horší jako v tom, že když se těch lidí zeptám, prostě jak 20 lidí jako dělá v tom softwaru a pak se zeptám, a kdo z vás to dělá, jak je nejlíp umí nebo může, tak tam jeden jako bojácně se prostě přihlásí. Tady je to jako lepší, což je fajn. Tak, něco k osnově. Pokusíme se říct něco o tom, co to je ten technický dluh. Řekneme si něco o jeho příčinách, prostě proč vůbec vzniká. Řekneme si něco o tom, jaké jsou druhy toho technického, jaké můžou být druhy, jak je možné se na něj dívat. Řekneme si něco o dopadech, které ten technický dluh může mít. Podíváme se na to, jak ho definovat, eventuálně jak ho měřit a jak ho ideálně splácet, umazávat. A zase jsem takový obrázkový, protože hodně těch obrázků vydá prostě za tisíce jako slov. Takže pár obrázků zase na začátek, než se všichni asi úplně usadí a než se nadechnete. A můj nejoblíbenější obrázek ještě přijde. To jste taky možná někde viděli. Hezký obrázek. A můj nejoblíbenější je tenhle. Jo, že někdy se, jako, já dost často v mojí kariéře jsem se takto cítil. Tak. Co to je ten technický dluh? Jste tady většinou vzdělaní lidi, točíte se prostě kolem IT, tak možná toho člověka znáte, jmenuje se Ward Cunningham. Je to jeden, říká se mu jako zakladatel Wiki, je to jeden jako z prvních, nebo možná první jako člověk, který udělal, vůbec jako sformoval tu definici toho Wiki. Je to taky jeden z vlastně, nebo ze zakladatelů spolu autorů Agilního manifesta a je to člen takzvaného Gengu 4,
čtyři velmi významní pánové, kteří dost významně ovlivnili vlastně svět vývoje, obecně takový prostě, dá se říct, klerice objektově orientovaného programování a toho, jak to momentálně jako děláme. Co to, on stál před otázkou, protože on věděl, že už vznikají nějaké konkurenční jako projekty s podobnou myšlenkou a teď byl v takovém jako pnutí, jo? Buď to udělám, dá se říct, jako rychle, půjdu s tím ven a já budu jako ten první, anebo to udělám jako pořádně a prostě zabere to nějaký čas, ale je možné, že mi prostě někdo ten vítr z těch plachet prostě sejme, jo? A já pak třeba nebudu celkově úspěšný s tím svým projektem. Takže on se rozhodl pro, řekněme, nějaké kompromisní řešení. A pojmenoval ho technický dluh, věděl o tom, že je potřeba se tomu nadále jako věnovat a teda řekneme si dál. Podle mě nejlepší definice toho, co ten technický dluh je, tak je to vlastně jakési jako tvorba jakýchsi špatných nebo možná neoptimálních jako řešení v podobě kumulace času, který je pak nutný navíc, když budeme vyvíjet další, řekněme, vlastnosti, featurey toho softwaru, prostě budeme ten software dál rozšiřovat, prostě vyvíjet. Pokud to řešení neuděláme prostě dostatečně optimálně nebo dobře, nebo bez toho technického dluhu, tak nám to neustále bude vlastně růst. Také se používá, nebo viděl jsem často definici, že se jedná prostě nějaká série prostě, řekněme, rychlých rozhodnutí na úkor kvality před, řekněme, kvalitníma, nebo rychlých řešení před prostě kvalitníma řešeníma. Z toho, co už vlastně tady říkám, jako vyplývá, že to je vždycky nějaký jako kompromis. Dost často je to opravdu ten kompromis, my si tím udělám něco jako řádně, pořádně, kvalitně, ale prostě už z principu prostě to bude trvat jako delší dobu. Než, jo, anebo udělám něco prostě, řekněme, méně kvalitně, rychleji. A třeba to bude dostačující, ale třeba tím taky vygeneruju ten technický dluh, kterému já se pak budu muset věnovat a budu ho muset vlastně splácet. Tak. To je strašně hezký obrázek, který v podstatě jako popisuje, nebo jako je tam nějaký prostě bar jako s kafem, jo? Člověk by si řekl, je to prostě obchod, kde já si koupím kafe. Ale na druhou stranu jako na tom obrázku není to jenom nějaký bar, je to nějaký pojízdný bar. Aby ten bar prostě fungoval, tak musí fungovat vlastně i to vozidlo. A teď je strašně jako různý scénář, nebo bude to úplně jiné, když to vozidlo prostě, řekněme, někde přijede, postavím tam to vozidlo, ono tam bude prostě staré a tam bude jenom prodávat to kafe. Tak prostě o co se budu muset starat, tak jsou, ať fungují ty kávovary a ty věci jako na to kafe. A taky můžu fungovat prostě tak, že budu denně jezdit 100, 200 nebo 400 kilometrů a o celý tenhle ten jako pojízdný bar se budu muset starat úplně jinak. A co tím obrázkem vlastně chci říct, je to, že vždycky je strašně důležité se zamyslet nad tím, jako co děláme, k čemu to potřebujeme, jak to bude fungovat a pak se taky věnovat, jako, dá se říct, starosti o ten daný kus toho softwaru, hardwaru, vlastně čehokoliv. Taková hezká křivka tady. Na té křivce jde vlastně vidět, že někdy, nebo jsou dva jako typy projektu. Jo. Je nějaký projekt, kdy se opravdu z nějakého důvodu prostě chvátá, to znamená, upřednostňují se, řekněme, ty méně kvalitní řešení, ale ty rychlejší řešení. A na nich vzniká vlastně ten technologický dluh, který se kumuluje. A pak jsou jako projekty, kdy opravdu se velice dobře volí nějaké to optimum, ten technický dluh tam vzniká, řekněme, malý a neroste tolik. A v čase nám to udělá vlastně tohle. Jo. Teď jako různé, samozřejmě ideální by byla, aby každá jako společnost jako často tady tyhle věci jako měřila a eventuálně prostě byla schopna toto vyhodnocovat, ale dost často se setkávám jako v praxi s tím, že opravdu projekty, které se dělají jako dostatečně kvalitně, tak můžou v relativně jako dohledné době, v tom čase, jako velice brzo předběhnout vlastně v ty projekty, které se dělají jako, řekněme, příliš rychle a příliš málo kvalitně.
Víme asi, že ty analogie nějakých technických dluhů jsou všude kolem nás. Je to ve stavebnictví, prostě v zemědělství, všude možně. Tady takový jako hezký zajímavý obrázek. Je to pravděpodobně nějaká, řekněme, jižní oblast Spojených států, kde tam jsem si vždycky jako kladl takovou otázku. Každý rok posloucháme, jak tam přijde nějaký hurikán nebo je tam nějaké tornádo a neustále se tam prostě staví ty domy jako z toho dřeva s těmi střechami z těch příhradových vazníků. Je to dobře? Je to nějaký výraz nějakého technického dluhu? Nebo dává to smysl? Nedává to smysl? Tyhle dva obrázky, vlastně tenhle obrázek, vlastně následuje tenhle tady, zase jako podle mě opačný, jako dá se říct extrém, prostě všude metr vody a třeba ty okna, které tady někdo instaloval, jako očividně jako jsou, řekněme, vysoce kvalitní. Tak. S tím ty dva obrázky nás vlastně vedou ke dvou pojmům. Jeden pojem už jsem tady zmínil, je to nějaký pojem optimum. Je to pojem, se kterým jako nějak, na který narážím, snažím se ho nějak jako definovat, uchopit. Podle mě každá organizace, a teď jedno, jestli je to jako komerční organizace, jejím jako účelem je prostě zisk, generování kapitálu, nebo je to třeba i organizace, která je jako otevřená, má nějaké jiné hodnoty, jiné cíle. A každá organizace by si měla jako definovat vlastně, co je pro ní jako důležité a na základě vlastně toho by si měla určit prostě nějaké jako optimum. A to optimum je jako udržitelné množství toho technického dluhu. To je opravdu různé. Pakliže jsem banka, třeba příklad, tak je pro mě asi jako jiné udržitelné množství toho technického dluhu, než když budu nějaký hair salon s, řekněme, pobočkami po republice a budu mít objednávkový systém k tomu holiči, jo? Když to řeknu jednoduše. Prostě je strašně jako důležité si říct vlastně, co je to optimum. A jak já ho zjistím, to optimum? To optimum prostě vychází opravdu z nějaké obchodní povahy, jo? Nebo z nějaké povahy prostě té organizace, té skupiny. A ona má většinou prostě nějaké cíle, většinou jí stojí jako něco získat nějakého zákazníka, získat nějakého čtenáře, většinou jí něco stojí to, když ho ztratí. Něco samozřejmě jiného je, když je nějaký e-shop a má prostě statisíce nebo miliony prostě zákazníků nebo objednávek jako denně. A něco jiného, když je to třeba firma ve zdravotnictví, která má celkem 8 klientů v republice a nikde jinde. Jo. A když přijde od toho zákazníka, je to prostě velký jako problém. A je strašně jako důležité si prostě uvědomit a víc té obchodní povahy a vlastně vydestilovat si v té organizaci, co je pro nás jako ten opravdu kvalitní nebo optimálně kvalitní vlastně software. Další pojem, který podle mě, nebo co jsem se bavil s kolegy, kteří třeba jsou z toho světa, těch prostě open sourceových projektů, tak vlastně je pojem overengineering. V tom předchozím obrázku jsme mohli vidět, řekněme, nějaké okna, které prostě byly schopny fakt vydržet šílený pravděpodobně tlak a nepustit do toho domu vodu, i přesto, že všude byl metr vody. A overengineering jako takový, proč je ten pojem důležitý? Ten pojem vlastně, i když ze své podstaty to tak úplně nevypadá, protože on nám říká, že něco jako děláme možná příliš robustně nebo možná příliš kvalitně, ale ze své podstaty i ten overengineering vlastně vede k tomu technickému dluhu. A teď proč? Protože každý ten systém prostě je nějak složitý, prostě má nějakou enaritu té složitosti. Když já budu dělat ty overengineerované řešení, tak cokoliv, co já pak s tím systémem dále budu muset jako provádět, tak mě zase v tom čase a v té složitosti se prostě bude nafukovat. Takže taková věc jako velice důležitá, je taky jako potřeba na to vlastně dávat pozor. Z praxe nějaké příklady potřebuju, nevím, nějakým způsobem filtrovat lehce třeba požadavky, které na můj server chodí, tak nebudu kupovat prostě hardwareovou F5, tu jako leta prostě konfigurovat, nebo prostě nebudu to řešit vůbec na nějaké hardwareové úrovni, pomůžu si třeba nějakou instalací Apache někde a podobně.
no, potřebuji vystavit prostě XML soubor na HTTP, tak nebudu k tomu používat prostě třeba webové služby a tak podobně. A teď je strašně moderní ChatGPT. Popsal jsem chatovi teda ústně, jako jak to funguje v tom vývoji, jestli by byl schopen na základě prostě nějakých mých vstupů jako vygenerovat nějakou rovnici, pomocí níž bychom to jako možná byli schopni jako měřit, nebo aspoň by nám to dalo nějaký jako možná determinističtější pohled na tenhle jako dost abstraktní jako na tohle dost abstraktní téma. Tak s něčím tam přišel. Jo, za mě to dává jako docela smysl, jo. Samozřejmě strašně důležitá je jednak ta ta proměna k, která ta konstanta, která tam je, která nějakým kalvaně, a pak samozřejmě jako to, čím to budeme jako plnit. Ale obecně jako jde vidět, že prostě čím je ten projekt jako větší, čím je tam víc lidí, jo, čím jsou ty vztahy mezi těma lidma, řekněme, možná formálnější, čím je tam méně důvěry, čím vlastně ti lidé, kteří se na tom projektu jako podílejí, to znamená jejich, řekněme, odborné znalosti, jo, nějaká jejich kvalita, tak tím je to jako horší a tím ten technický dluh prostě jako nabývá a roste. Tak, příčiny. Příčina číslo jedna. Časový tlak. Dost často jako v té komerční sféře je to většinou dáno nějakým, řekněme, tlakem na nějaké termíny, prostě na nějaké produkty a tak podobně. V tom světě toho otevřeného softwaru to bývá pak čas, prostě tlak na nějaké pravidelné release, které vlastně ta komunita třeba očekává. Obecně největším jako problémem ve vývoji toho softwaru je prostě ten časový tlak. Další je pak jako jsou nedostatečné zdroje. Víme, že potřebujeme prostě vyvinout něco a těch lidí na ten vývoj prostě není dostatek. Z praxe pamatuju si, když tady vznikala jedna nejmenovaná Zelená banka, tak se dělali nějaké odhady na počty lidí a počty různých jako člověkodní, které bude prostě potřeba, aby se udělal vůbec úplně základ té banky. Byly tam šílené čísla, snad 4,5 tisíce člověkodní. A pak přišel ten management a říkali jsme, bude to minimálně 3 roky trvat. Přišel management a řekl prostě, za 2 roky to bude hotovo a bude to stát 2,5 tisíce člověkodní. A my jsme řekli, no tak dobře. A samozřejmě jsme to pak někde museli dohnat. Jo. Ten technický dluh prostě, on nezmizí, on neexistuje. Můžeme strčit hlavu do písku, můžeme dělat, že není, a on vždycky někde vyplave. Další velký problém nebo velkou příčinou, proč ten technický dluh vlastně vzniká, tak je obecně špatné plánování. To znamená, nedává se dostatek času, že dneska už jsem to tady jako nějak agilní vývoj, on má samozřejmě nějaké jako takhle, my jako vývojáři ho si myslím, jako, že chápeme relativně dobře, ten agilní vývoj. On je dobře popsaný. Už je dneska jako spoustu let, řekněme, se používá prostě na scéně. Ale mám pocit někdy, že třeba ti lidé, kteří úplně nejsou toho technického, řekněme, ražení, takže úplně nerozumí tomu pojmu té agility. A prostě nějakým způsobem fakt jako utlačují ty týmy, dá se říct. Nevěnuje se jako, není dostatečná jako fáze, nějaká ta incepční prostě u těch softwarů a nevěnuje se dostatek času tomu plánování. S tím špatným plánováním ještě vlastně souvisí to, že dost často my si řekneme, hele, nějaký software chceme vyvinout, nějak to jako má vypadat, teď ho začneme prostě vyvíjet, ale v průběhu jako zjišťujeme, že ten software je potřeba předělat, že by měl nějak jinak vypadat, měl by mít nějaké jiné vlastnosti, což je asi jako v pořádku a ten obecně agilní přístup vlastně tady tomu jde jako vstříc, ale pak už jako neměníme ty data toho dodání. Neměníme už velikost a složení toho týmu. Neměníme ty finance, které jako jdou vlastně na ten vývoj. Jo. Neměníme, jo, prostě víme, že chceme od toho něco jiného, ale nepodpoříme to. To už jsem taky zmiňoval, nedostatek znalostí a zkušeností, to je opět na různých úrovních.
Jednak to může být na úrovni vlastně znalostí a zkušeností těch jednotlivých vývojářů. Pak to může být samozřejmě dostatek zkušeností, znalostí na, řekněme, úrovni toho managementu. U toho managementu jsem říkal, tam bývá nejčastější jako problém podle mě ta nedostatečná jako aspoň základní průprava technická. U těch samozřejmě vývojářů tam je to nedostatečná znalost daných konkrétních jako technologií. A kolikrát bych řekl taková třeba jako softovější slabost prostě, jo? Taková ta slabost jako opravdu říct jako tomu managementu, hele, prostě to se musí udělat takhle a takhle, tak aby ten management, který úplně ten technický základ jako nemá, aby to byl schopen pochopit a nakonec se fundovaně jako rozhodnout a třeba říct si, aha, jo, tady budeme opravdu muset navýšit tým nebo ubrat ten scope a tak podobně. A samozřejmě pak jsou další potíže, jo, vytvářím nějaký nový kus softwaru, prostě nevěnuju se dostatečně té přípravě, nejenom té projektové přípravě jako takové, ale i nějaké architektuře nebo designu toho softwaru, tak jak měl vypadat. V rámci toho prostě nevyberu pak pro ty jednotlivé konkrétní úlohy ten software, který by tam měl být jako nejvhodnější. Můžu uvést jako příklad, viděl jsem fakt jako v Reactu napsanou aplikaci, která si pořád jako dotahovala data třeba z Accessu. Bohužel to pak jako vede fakt k různým problémům a tak dále, a tak dále. Ten technický dluh tím opět jenom roste. Samozřejmě je nějaká ta fáze toho testování nebo obecně průběžné testování, prostě pokud není dostatečné. Dneska ten software je fakt komplexní, když máme spoustu knihoven a ti vývojáři mají dneska spoustu toolů, ale vývoj jako takový je tak komplexní, že prostě ti vývojáři nejsou schopni ten software na první dobrou jako psát bez chyb, jo, nebo psát ho vlastně v takové kvalitě, aby, jo, nebo v takové optimální kvalitě, aby opravdu zase ten jako dluh se tam negeneroval a nerostl. Je potřeba se tomu testování prostě věnovat od raných fází, od prostě používání nějakých prostě metodik, jako je třeba test driven design, až po to vlastně v těch raných fázích ty jednotlivé testry vlastně do toho projektu jako zainteresovat a říct jim, tady už jsou nějaké třeba endpointy, ty je potřeba testovat, tady jsou nějaké webové komponenty, ty je potřeba otestovat, že se chovají tak, jak mají. Tak. Nedostatečná dokumentace. Tam je to vlastně o tom, že je spoustu projektů, typicky třeba open source projekty, které jsou fakt hodně otevřené, je tam velká komunita, spoustu lidí tam třeba přispívá, a teď nemá tu dokumentaci úplně dobrou, takže ti lidi tam přicházejí, přispějou, odejdou. Jo? A třeba nepochopili to gro, neví úplně, jak to funguje. Zapomněli, že třeba nebo přidávají nějaký endpoint třeba, který už tam někde je. Jo? Pak to dostává někdo prostě na review, ten třeba tam zase je krátce, protože nemá ty dostatečné zkušenosti, ten to review schválí. A i do toho open softwaru se prostě dostanou funkce, že máme třeba dva endpointy, které dělají nemlých to samé, třeba typicky, jo? Nebo nějaké funkce. Takže opravdu dostatečná dokumentace. Všichni, kdo nad tím softwarem pracují, kdo do něho přispívají, kdo pomocí něho implementují, by měli mít co nejvíce nějakých písemných informací, manuálů k tomu, aby prostě byli schopni buď implementovat, za pomocí něho implementovat do něj prostě správně. Jo, což samozřejmě se neděje, protože že jo, většinou je to až takový jako dodatečná jako věc, jo, něco vyvinu, prostě pak jako dopíšu. A tak dále, a tak dále. Další věc, každý software, tím, že je komplexní, tím, že do něho vstupuje spoustu lidí má různé, já tomu říkám prostě programátorské rukopisy, tak každý ten kód potřebuje, řekněme, jednou za nějaký čas prostě takovou jako, takové review, podívat se na něj, podívat se, jestli něco, není potřeba zrefaktorovat. Jo. Typicky takovými milníky chci něco nového implementovat, než to udělám, podívám se vůbec, jestli to jde. A když to nejde, tak jestli třeba se do toho kodu nepodívám hlouběji a neskusím ho jako narovnat tak, aby pak ta další implementace se mi jako dělala líp. Nějaký obrázek. Tak. Jaké máme druhy, nebo jak je možné se na technický dluh vlastně dívat? Technický dluh, můžeme se na něho podívat vlastně z pohledu kontroly, to znamená, já vlastně typicky jsem si vědom, jako ten Ward Cunningham na začátku, on si byl vědom, že vlastně dělá software, který není dobře napsaný, jo?
nebo dle jeho optima není dobře napsaný. Udělal ale vědomě toto rozhodnutí, protože chtěl být na tom trhu vlastně první, nebo chtěl být prostě první venku, chtěl, aby řekněme hned z počátku prostě obsáhl největší kulaž toho trhu, aby mu nikdo ten vítr z těch plachet prostě nevzal, tak udělal toto vědomé rozhodnutí. Fajn je, když to člověk dělá vědomě, tak vlastně už, jako řekněme, má v rukách možnost, nebo může se jako, může někde napsat minimálně, tady jsem prostě něco jako neudělal tak, jak bych měl a budu se tomu muset jako nadále někdy věnovat. Prostě budu to muset někdy splatit, ten dluh. Což je vlastně fajn. Ten vědomí může být i taky třeba o tom, že prostě nejsem si jistý, jestli nějaká třeba funkcionalita bude mít jako úspěch, jestli komunita nebo ten trh jako přijme a jestli s ní bude chtít vůbec pracovat, tak udělám, řekněme, třeba nějakou lehčí nebo ne úplně robustní, ne úplně dostatečně kvalitní jako implementaci a otestuju si tu komunitu, otestuju si ten trh, jestli tu danou implementaci vlastně chce, potřebuje a tak dále. Ale zase vím to, dělám to vědomě, takže musím někde jako ideálně tohle podchytit a říct si, hele, teď to dám ven, já nevím, za pár sprintů, za půl roku, za měsíc se na to podívám, zreviduju, eventuálně smažu, když to nebude nikdo používat a tak podobně. A pak ještě takový pojem zajímavý, to je softwarová entropie. Řekl bych, že to ještě takový jako podbod k tomu vědomému. Prostě, nebo věřím, že hodně lidí si to uvědomuje, prostě byť bychom udělali sebe dokonalejší software, a ten software v tom daném čase, prostě je dokonalý. Ale ten svět kolem toho softwaru se prostě mění, že? Typicky koupím si nejvíc nejlepší modem, který v tu danou chvíli jako existuje. No, že mění se sítě, jo? Mění se prostě trafik po těch sítích, ty data rostou. Dříve nebo později mi prostě nebude stačit. To samé ten software. Prostě mám napsaný software v daném čase, který je pro největší možný počet uživatelů, který prostě byl, na největší možný datový trafik, který v tom daném čase byl. Jenomže zase ten svět se mění. Množství dat se mění, množství uživatelů roste. Takže prostě chtě nechtě, prostě ten software jednoho dne prostě nebude jako v dobrém stavu a bude vlastně mít spoustu toho dluhu v tom čase T plus 1 nebo T plus N. Bankrot stářím, to tak jako zkrátil. Pak je vlastně ten technický dluh, je možné se na něj dívat i z pohledu vlastně přínosu a rizik. Už jsem tady vlastně zmínil typicky u toho vědomého, že prostě je možné podle mě a je vlastně i správné se občas říct, ale neudělám něco úplně tak, jak bych měl, protože mi to něco jako přinese. A myslím si, že tady přesně by se to mělo nějakým způsobem jako vyvažovat tím, co mi to přinese. Třeba, jo, typicky pamatuju jednu implementaci, jsme dělali, nevím, jestli chodíte nakupovat na různé tady tyhle ty e-shopy, tak jeden jako e-shop, nejmenovaný, červený. Tak my jsme chtěli udělat nějakou funkcionalitu, která by toho zákazníka nějak jako motivovala dokončovat ty nákupy. A teď ty motivace jsou buď pozitivní nebo negativní. Jsme v Čechách, tak jsme zvolili takovou jako motivaci strachem, prostě, že tam to zboží bude mít rezervováno po nějakou dobu. Jo. A teď jsme to začali jako plánovat a připravovat. A jsme zjistili, že taková jako blbost, kdybychom to chtěli prostě napárovat na všechny prostě systémy, které prostě všude jsou, prostě nechat to dopadnout opravdu až do logistiky, do skladových zásob a tak dále, tak je to prostě nekonečná, jo, prostě je to nekonečná práce prostě za tolik peněz, že by se nám to vlastně úplně jako nevrátilo. Ale řekli jsme si, hele, co kdyby jsme to udělali jenom na oko? Takže jsme prostě v té fázi jedna prostě si řekli, prostě uděláme tam jenom to odpočítávadlo a to prostě vůbec nic neudělá. Jo. Tak jsme to tam dali a samozřejmě, co se stalo, ten trichtýř, jo, prostě ten průchod tím košíkem se prostě násobně jako zlepšil. Ti lidi opravdu to začali dokončovat. Samozřejmě ono to se pak v čase asi jako může snížit, ale ty první tři měsíce to byl famózní úspěch. Jo. A v podstatě to znamenalo napsat jednu, dvě webové komponenty s nějakým odpočítavadlem vůbec nikde nenapojit. A teďka vlastně byla ta otázka, a budeme to vůbec někdy potřebovat jako napojit, nebo stačí nám to takhle? Takže jo, a je to vlastně pak nakonec ten technický dluh. Takže
Takže to je vlastně, rozhodli jsme se tam udělat technický dluh, který v tu danou chvíli jsme jako vnímali jako technický dluh. Udělali jsme to vědomně, ale ve výsledku vlastně byl dobrý. Jo? Protože to, co on jako odnes, versus to, co on jako přines, tak prostě bylo nepoměrné. Taková otázka možná na vás, kterou jako jaká kombinace si myslíte, že je pro ten software jako nejhorší? Ono to jsou totiž většinou kombinace nějaké. Jo? To může být prostě nevědomý dobrý, nevědomý špatný, jo? Vědomý dobrý, vědomý špatný. Nejhorší je vědomý špatný. Ten nevědomý, tam je to vlastně už jenom z toho, z té definice nevědomý, jako v tu danou chvíli jste to nevěděl. Jo? Prostě jste třeba udělal tu myšlenkovou práci. To je sice pravda, že většinou to právě není tak. Většinou ten nevědomý technický dluh vzniká, protože ten člověk nerozumí, co dělá. Ano, samozřejmě. Ano, ano. Může to být dané tím, že tam fakt jsou, že to je člověk, který, řekněme, není kompetentní pro to jako nějakou danou funkcionalitu udělat. Ano, můžeme se o tom jako bavit dál. Ale pořád jako je to podle mě sekundární nebo jako terciální pak jako důvod, proč vlastně k tomu došlo. Jako fakt je blbé to, když ten člověk na to má tu kompetenci, může to udělat, vlastně umí to udělat kvalitně a stejně to prostě jako neudělá kvalitně, nebo prostě jo, jako vědomně. Pokud samozřejmě se náhodou někdy v budoucnu jako neobjeví něco, co prostě řekne, tyjo, tady nám to, já nevím, otevřelo trh, prostě umožnilo nějakou inovaci nebo něco podobného a vlastně smaže to tu špatnost. Tak. Tohle už jsem trošku jako vlastně zmiňoval, když se budeme bavit konkrétně, kdy vlastně ten technický dluh jako může být vlastně dobrý, jo? Nebo kdy patří do té kategorie, není v té kategorii špatný, dobrý. Už to tady bylo s tím Wordem, opravdu potřebuju dostat něco rychle na trh, z důvodu toho, že konkurence prostě vedle mě už si brousí zuby, jo, prostě, nebo jo, prostě ten čas zkrácený na ten vývoj a tím pádem vygenerovaný vlastně nějaký ten dluh, tak je opravdu nakonec převážen prostě nějakým přínosem významným. Potřebuji validovat nějaký koncept, jo? To už jsem taky vlastně říkal. Jo? Nevím, jestli nějaká funkcionalita bude nebo nebude prostě fungovat, potřebuji to vlastně zjistit a není nutné dělat tu danou implementaci, řekněme, tak robustně a tak kvalitně v době, kdy vlastně nevím, jestli bude vůbec jako používána. Samozřejmě někdy je to tak, že opravdu ty zdroje jako nemám prostě, jo? Že to je už z definice, je ten vývoj prostě nějakým způsobem omezený. Takže dělám vlastně to nejlepší, dá se říct, co můžu. Jo? Když prostě ty zdroje nejsou, tak bohužel. Další možnosti je prostě reakce na nějaké neočekávané události. Jo? Typicky třeba, zase příklad z praxe, byla nějaká firma, která byla kde jsme pracovali, byla pod velkou tíhou nějakých kyberútoků. A prostě nebylo, nebo věděli jsme, jaké je správné řešení. Správné řešení bylo odejít z nějakého poskytovatele, řekněme, jako prostě těch kyberzabezpečení, firewallu a tak dále k jinému, ale prostě než tohle by se běhlo, tak by to třeba trvalo prostě půl rok nebo rok, tak mezi tím se prostě dočasně postavila nějaká jiná služba, zaplatil se tam nějaký Cloudflare, který to jako dočasně řešil, viděli jsme, že to je technický dluh, že ho budeme pak muset splatit. Takže třeba reakce na nějaké neočekávané události. Ano. Vlastně když tady vykládám o tom technickém dluhu, tak každý si možná o tom, co ten technický dluh jako je, dělá různé, jako různou představu. A ono je možné se na něho podívat i vlastně, řekněme, jako zmenšit to celé, jo? Zkrátit. Typicky já teďka tento týden něco píšu. Jo? Potřebuju napsat nějakou třeba webovou komponentu, ale vím, že prostě příští týden budu psát jako druhou, kterou ji třeba nahradím. Jo? Takže pokud já udělám nějaký technický dluh, který jsem si 100% jistý, že bude mít jako krátké trvání, ale prostě z nějakou důvodu prostě musím postavit teďka nějakou berličku pro to, abych pak třeba udělal něco jako dalšího, tak se to nebere až jako tak, řekněme, špatně. Další ještě věc, vlastně někdy nás ten technický dluh vlastně může jako paradoxně dohnat, řekněme, k pozitivním jako krokům v té dané organizaci. Toho technického dluhu už je prostě tolik, že nás to jako pak motivuje k tomu opravdu s tím technickým dluhem třeba něco udělat.
Konkrétní typy technického dluhu. Tady spoustu lidí z vás zvedlo ruku, že prostě reálně pracujete s kodem, kodujete, vyvíjíte. Podle mě velká podstatná část vlastně toho technického dluhu vzniká v kodu samotném. Důvody vlastně už jsme si řekli. Taky už jsme si řekli, že vlastně spoustu technického dluhu vzniká například tím, že zvolíme, řekněme, nedostatečně kvalitní architekturu, že se nevěnujeme dostatečně designu té dané služby nebo té dané aplikace. Dále jsme se bavili vlastně i o tom, že pokud my jako nedostatečně testujeme, může ten, to znamená i nějaký testovací dluh. Dále vlastně dluh v dokumentaci, jo, infrastrukturní dluh. Nemám třeba dostatečně silnou serverovnu. Vím, že chci prostě rozvíjet svoje podnikání nebo něco. Nemám dostatečně silné internetové připojení. Tak podobně. Co technický dluh ještě taky, nebo není technický dluh z principu? Chyba jako taková v aplikaci. Pakliže vím, že jsme, řekněme, nějakou danou funkcionalitu jako nadizajnovali, jaké nejlépe jsme mohli, pakliže jsme udělali prostě při implementaci toho softwaru dostatečné review, a přesto, protože ten software je opravdu složitý, přesto se tam nějaká chyba jako objeví, nepovažuje se to za technický dluh. Prostě chyby v těch aplikacích budou vždy. Prostě neznám opravdu, jako možná mě někdo vyvede někdy z omilu, a nikdy v životě jsem se nesetkal s aplikací, která by prostě žádné chyby neměla. Co není technický dluh, je taky, pokud se třeba změní nějaký, nebo změní se zájem té dané společnosti. To znamená, řekněme, něco ta společnost vyvíjí, kus nějakého softwaru, který pak má sloužit prostě, ale ta společnost je třeba koupena jinou společností, a ta už ten daný software má, to znamená, nepotřebuje ten původní třeba dodělat. Jo? Tak to není technický dluh. Co by byl ale technický dluh, je, kdyby to, co už se, řekněme, skoro dovyvinulo, tak pokud by se ta společnost nepostarala o to, aby se to, řekněme, jako, aby ten vlastně software, který třeba někde vznikal, aby prostě nikde nezanechal nějakou paseku, nebo prostě, aby se jako ho dobře nezbavila, dá se říct. Co určitě není technický dluh, tak jsou různé problémy třeba se zabezpečením. Opět, je to velice složitá doména. Mít jako 100% zabezpečení u softwaru znamená prostě pracovat jako... je to podle mě jako zcela nemožné, už jenom jako z principu toho, jak valná většina různých jako kybernetických prostě útoků se děje. Poslední, pokud například nějaká aplikace se třeba vyvíjí a vzhledem k tomu, že třeba dochází čas, tak biznis se třeba nebo kdokoliv se rozhodne, že ne, každá funkcionalita se nakonec do té produkce třeba dá nebo těm té komunitě se dá k dispozici. Tak, dopady. Samozřejmě to, že někde, nebo že nějaká organizace ve svých jako systémech, ve svých aplikacích má, tak to pak má jako dopady na prakticky každý aspekt té dané organizace. Už jsme říkali, že už z principu to má dopad na vývoj samotný. Prostě mám velký technický dluh, jakýkoliv nový vývoj, jakákoliv změna, jakékoliv rozšiřování je prostě násobně dražší. A pokud se tomu dluhu jako takovému nevěnuju, jen se to zhoršuje. Takže náklady rostou, vývoj se zpomaluje, nestíhají se termíny. Samozřejmě, když většinou ten dluh v těch daných systémech má pak i vliv na to, jak jednotlivé ty funkcionality pro ty dané uživatele vlastně, jak jsou přívětivé, jak vlastně ti uživatelé jsou s tím, řekněme, spokojení, tak pak i to školení na používání toho softwaru prostě je mnohem složitější. Školení na vlastně práci s tím softwarem, na třeba implementaci v tom daném softwaru je dražší, nákladnější. Obecně riziko jakýchkoliv nových projektů, které se o ten daný software vlastně opírají, roste. Samozřejmě to celé se pak nakonec projevuje v tom, že se ztrácí, že ta organizace ztrácí konkurenceschopnost, klesá morálka v týmu, vznikají další bezpečnostní rizika, reputace padá a tak podobně. Technický dluh, měření a detekce.
On ten pojem toho technického dluhu, to tady asi slyšíte, je zatím jako dost, je to dost abstraktní pojem a myslím si, že jako komunita by se měla jako věnovat tomu, z toho abstraktního, těžko měřitelného pojmu dělat nějaký pojem, který bude dobře měřitelný, který v ideálním případě bude možné opravdu jako matematicky třeba mapovat na vstupní kapitál nebo na cokoliv, na získané prostě uživatele, na ztracené uživatele a tak podobně. Jako vývojáři, nebo dost z vás tady vývojáři jsou, tak určitě to nejdůležitější, co my můžeme udělat, je vůbec starat se o zdraví kódu jako takové. A to znamená dělat pravidelné analýzy toho kódu, snažit se opravdu opravovat co nejvíce chyb, prostě snažit se prostě získávat zpětnou vazbu od zákazníků, jestli ten software funguje tak, jak má, tak, jak oni si představují. Je potřeba se bavit s týmem, jak oni to vnímají, v jakém stavu mají pocit, že ten daný kód je. Je dobré měřit ten daný software z pohledu výkonnosti toho softwaru, z pohledu výpadků, množství chyb. A tak podobně. Takový hezký obrázek, řekl bych z praxe. Ještě k tomu měření. Ono už jako existuje, dá se říct, dost nějakých, jako, možná bych řekl, i tvrdých metrik, minimálně v kódu, které opravdu jako je možné měřit, je možné dávat nějaké čísla na základě toho prostě vyhodnocovat, v jakém stavu ten daný kód je. Nevím, jestli z vás někdo někdy slyšel třeba o softwaru SonarQube. V kódu obecně můžeme měřit třeba cyklomatickou komplexitu, to znamená prostě, kolik, jak moc prostě se zanořujeme v tom kódu do různých jako podmínek a cyklů. Můžeme v kódu samozřejmě nacházet duplicity, můžeme v kódu nacházet, řekněme, nějaké takové code smelly, to znamená prostě typicky nějaký kód, který se, nebo způsob psaní kódu, který se již nepoužívá, protože se ví, že prostě ten daný kód povede třeba k tomu, že prostě pomalému vykonávání nebo vysokému zatěžování paměti a podobně. Je možné samozřejmě počítat to, kolik řádků kódu je pokryto testy, kolik těch testů je napsaných, jaké to jsou testy. Je možné se dívat v provozu pak do nějakých logů aplikace a zjišťovat, kolik je tam, řekněme, nevyžádaných nějakých chyb, warningu a tak podobně. A k tomu všemu nám právě slouží nějaké nástroje, které nám toto všechno umí vlastně dát dohromady a na základě toho nám dát nějaké čísla, například říct, jako, kolik ten technický dluh je třeba v počtech dní, které potřeba tomu danému softwaru věnovat. Není to jenom SonarQube, těch různých softwarů je spoustu, Checkmarks, Embolt, DeepSource. Většina z nich umí pracovat s vícero platformami, s vícero jazyky, třeba typicky ten SonarQube snad zvládá jako všechny, které jsem kdy viděl, jo? Prostě JavaScriptu, Python, C Sharp, Clojure, Java, jo? Prostě .NET, takže prostě opravdu jako velice mocný nástroj. A to, že právě on přijde s nějakým třeba tím časovým úsekem, třeba abys tady tuhle službu, mikroslužbu dal dokupy, budeš potřebovat 100 dní práce, to je pak velký argument třeba pro ten management, nebo je to velký argument pro nějakou, řekněme, seniorní skupinu, která rozhoduje o tom, kde se ten daný kód vlastně bude ubírat. Splácení technického dluhu. Jak je možné jej vlastně splácet? Je možné splácet, nebo ideální za mě je splácet vlastně řekněme kontinuálně, průběžně. To znamená opravdu udělat nějaké procesy v tom vývoji, které povedou k tomu, že ten technický dluh nebude jenom růst, ale opravdu v nějakých prostě časech nebo v nějakých bodech se prostě ta daná skupina vývojářů, komunita, skupina prostě bude starat o to snižování dluhu. To znamená, řekne se prostě například, pak když někdo vyvíjí agilně, používá sprinty, v daném sprintu 20% kapacity týmu půjde vyloženě na to umazávání toho technického dluhu.
nebo budou se vytvářet čistě technické stories, nebo čistě technické požadavky, které opět povedou k tomu, že ten technický dluh vlastně v těch daných systémech se bude umazávat. Nebo se třeba backlog dost často bývá v rukou, řekněme, nějakých produktových vlastníků, projektových manažerů, tak do toho backlogu se pustí třeba architekti a umožní se jim vlastně tam dávat jejich vlastně vstupy. Tohle je jeden z takových asi závěrečných dvou grafů, kde vidět, jak by to asi jako mělo vypadat. Prostě měly by být nastavený nějaký strop, jakmile se toho stropu dotknu, dělám vše pro to, abych ten technický dluh zase stlačil. A takhle by to mělo být úplně podle mě organicky, a vlastně dlouhodobě, pak správně. Tak, nemám čas, omlouvám se, trošku se to natáhlo. Případových studií pár jsem tady řekl, víš třeba to počítadlo v tom košíku, víš třeba, jo, když jsme dělali pro tu danou banku, jak jsme museli prostě nadspat do určitého rozpočtu daný software a tak podobně. Asi jednu, dvě otázky na závěr, zvládneme ještě, tak jestli má někdo, ano. Takže otázka zněla, že jsem nezmínil, že programátor chce být nevyhoditelný a záměrně dělá technický dluh. Tohle je hodně edge, taková jako scary nebo strašidelný jako příběh. Samozřejmě pár takových příběhů jsem slyšel. Vím dokonce i o firmě, kde se toto stalo. On byl nakonec vyhoditelný, ten daný člověk. Tam se stalo to, že ten člověk opravdu záměrně ten software jako psal tak, aby to nikdo jiný po něm nebyl schopen převzít. Neustále si říkal o vyšší a vyšší prostě platové požadavky. Dopadlo to tak, že se nabral tým vedle, asi 4 lidí, kteří dělali, že dělají na úplně jiném jako softwaru, na úplně jiném projektu, ale ve skutečnosti prostě reverzně inženýrovali to, co on tam ty roky bastlil. To celé zreverzně zinženýrovali, napsali to znovu a toho člověka jako vyhodili. Ano, bohužel se to děje. Je to tak. A každopádně nevede to nikam. Ano? Otázka zněla, jestli jsem se setkal s technickým dluhem, který by nešel odstranit. Nešel. Já se omlouvám, já dneska jsem úplně v kondici, protože jsem po angině za ně tu průdušek. Ale já jsem se vlastně, tady z toho otázku se pojí jedna věc, na kterou já se vždycky ptám. Znáte nějakou firmu v Evropě, která vlastně díky technickému dluhu, dá se říct, zbankrotovala, nebo ona vyhlásila ochranu před věřiteli? Ano, Nokia. Jo. Takže jsou prostě, je někdy opravdu se může stát, že prostě ten technický dluh již není řešitelný a opravdu vede k bankrotu. A teďka, a to je na více úrovních, bude to na úrovni celé té firmy, že ta firma prostě tak dlouho zanedbávala nějaké inovace, vývoj a takže prostě opravdu se to dotknete firmy jako takové. A někdy to může být jenom výsek v té firmě a pak jako řešení je to prostě to fakt škrtnout a napsat to celé jako znovu. No. Provozovat to, dokud to jde, drátovat, lepit, cokoliv. Ať samozřejmě ten biznis může jít dál, generovat ty peníze, které jsou potřeba na toto vedle toho jako napsat vlastně znovu. Asi poslední. Určitě. Každá ta firma by si měla teda říct, nebo ti techničtí lidé by si měli říct nějaké to optimum, co je pro ně optimum. Typicky, když jsme dělali řeknu podobný případ, ale je to podle mě to tež. Když třeba typicky my děláme ty e-shopy, nebo dělali jsme hodně, tak bylo jasné, že pokud ten daný uživatel, než se mu ta stránka načte, tak to trvá třeba víc než 500 milisekund, tak víme, že je někde problém a musíme to zásadně řešit. Takže opravdu už jako jsou jako myslím, že ty vyspělé organizace už jako opravdu mají nějaké ty thresholdy na určité metriky určitých komponent. Jo.
Nebo typicky jsme věděli, když nějaký endpoint v nějaké mikroslužbě prostě neodpovídá, teďka řeknu do 100 milisekund, je to problém. Jo? Používají se různé vlastně nástroje a různé metriky, Google má nějaké metriky, jo. Bohužel mi nevyšel čas, omlouvám se, nedostal jsem se k ním, ale Google má třeba nějakou sadu 5 metrik, které je možné prostě vzít a který právě tohle řeší. Rychlost odpovědí, třeba velikost nějaké odpovědi, rychlost načtení stránky a tak podobně. Mě spíš šlo o to, jestli třeba, když mám něco v AngularJS, tak jestli to přepsat do Angularu, přestože v AngularJS je to OK, ale zvyšujeme se mi to riziko podpory knihové a podobně, tak jako, jak tohle jste rozhodnutí jako udělat, na základě čeho? Já myslím, že to je zase organizace od organizace. Když budeš dělat v tom e-commerce, kde fakt každá milisekunda prostě důležitá a kde víš, že prostě ty v následujícím půl roce a roce budeš ztracet ty milisekundy kvůli prostě zastaralosti technologie, tak ta organizace jako by si měla vydefinovat, jako, co je ten strop, jako, a měla by si vydefinovat, kdy je teda potřeba se dívat jako po další technologii. Neumím říct, jako, podle mě to nefunguje globálně. Můžeš to mít napsané v Angularu, a když budeš dělat toho holiče, tak je to dobré navždy. Jo, jako, teď jako přeháním záměrně. Jako, já asi rozumím té otázce. Myslím si, že fakt by to měla jako, ta technická seniorita v té organizaci prostě definovat tyto čísla. A měla by to definovat na základě toho, co chcou uživatelé, co je ta firma schopná vlastně vůbec jako doručit, co je třeba industry standard, tak podobně. Jestli pro tu změnu, já rozumím, no. Performance je OK, ale tady furt to riziko, že nebudu mít za třeba 2 roky někoho, kdo bude ochoten v té technologii něco dělat. Jedno riziko. Tak se na to podívat OK, bez dat, bez čísel, ale mě se. Prostě fakt dát ty hlavy dohromady, podívat se na ostatní firmy, jak to dělají, přechází. Jo, ono dneska jsou třeba, Gartner je taková jako velká organizace, která se věnuje prostě různým tady těmhle věcem. Oni dávají dobré rady, jako kdy je potřeba nějaké technologie prostě akvajerovat, asesovat, implementovat, kdy je naopak od některých technologií. Takže prostě třeba poradit si nějaký, jo, prostě podívat se na ten trh, podívat se, jako, jaké jsou trendy a dát jako hlavu dohromady v té rané. Jako nejsem si vědom, že by byly jako nějaké úplně jasně definované, už musíme končit, no. Že by byly nějaké jako jasně definované tvrdé metriky, tady na tohle asi ne, nevím. Díky moc teda.